Vítám vás u dalšího dílu našich aktualit z finančních trhů. Dneska se podíváme na to, jak se dařilo finančním trhům v měsíci září. Podíváme se nejenom na to, jak se vyvíjely indexy, ale také na to, jak z trhy zahýbalo snížení úrokových sazeb ze strany americké centrální banky, a nebo na to, jak se dívat do budoucna na akcie a zlato, které oboje dvoje vlastně dosahují v tuto chvíli svých historických maxim. Moje jméno je Jiří Cimpel a se mnou je tady jako vždycky náš analytik a společník Cimpel a partneři Dan Majstorovič. Ahoj, Dane. Ahoj, Jirko, dobrý den. Tak pojďme se, Dane, rovnou pustit do práce. Když se podíváme na vývoj akciových indexů, tak můžeme vidět, že ty evropské akcie překvapivě letos prostě překonávají dramaticky v korunovém vyjádření ty americké. Je to něco, na co bychom si měli zvyknout? Bude to jako novým standardem? Tak je to určitě zajímavý pohled a účastnili jsme se konference BlackRocku ve Vídni, kde poměrně hezky vysvětlovali, proč se tak děje a proč evropské akcie jsou na těch úrovních, kde jsou dneska. A to vysvětlení bylo jednoduché. Nebyl tam fundament růstu tržeb a zisků, ale došlo hlavně k přecenění a to vytvořilo hlavní růst na těch evropských akcích. Neříkám na všech, ale na velké části z nich. A pokud tam není fundament tržeb a zisků, tak se nedá úplně očekávat, že to bude dlouhodobý trend. Protože to, co táhne americké akcie, je přesně růst tržeb a zisků. A to je dlouhodobě udržitelné, protože ty firmy vydělávají a zvyšují své tržby a příjmy. Jak velký vliv má potom samozřejmě na ten rozdíl těch výnosů česká koruna nebo respektive americký dolar, který letos dramaticky ztrácí, jak už vůči koruně nebo i vůči euru? Má to poměrně zásadní vliv, protože dneska, když se podíváte na ten americký nebo světový index, tak ukazuje zápornou hodnotu. Minus 1% světový a minus 3,65 americký. Ale je to v korunovém vyjádření. Takže když bychom si připočetli přibližně 10 až 14% plus k tomu, tak jsme na tom nekurzem ovlivněným výnosu a ten je správný. To znamená, to, co sledujeme ve zprávách, že S&P 500 dosáhlo nových rekordů, tak je to v tom dolarovém vyjádření a opravdu těm trhům se daří. Jo, nejsou na tom špatně. Pojďme se teda podívat na ten pohled v delším výhledu. Jak se díváš na to, že americké akcie tady v tom korunovém vyjádření jsou na tom horizontu od roku 2017 182%. Můžeme slýchat, že jsou teda zase poblíž i v tom korunovém vyjádření poblíž maxim, nebo v dolarovém vyjádření jsou nad těma svýma maximama, S&P překonává ty maxima. Je to něco, čeho bychom se měli obávat jako investoři? Je to teda to dosažení maxima? Je to nějaký ukazatel, že bych měl třeba prodat a čekat na to, až přijde pokles? Za mě určitě ne. Dosahování maxim na akciových indexech je něco přirozeného. To je přece to, co chceme. My chceme, aby firma vydělávala a chceme, aby vydělávala dlouhodobě a víc. Takže to, že dosahujeme nových maxim a znova budeme dosahovat nových maxim a občas přijde k nějakému poklesu, je absolutně běžná součást a nemůžeme z toho usuzovat to, jestli teď bych měl prodat nebo nakoupit. Mnohem důležitější je pro mě být v tom trhu. Když bychom se dále podívali i na další třídy aktiv, to má nejenom na akcie, ale díváme se na zlato, nemovitosti, dluhopisy a akcie, tak můžeme vidět, že tím letošním jednoznačným vítězem v tom korunovém vyjádření je zlato. Je to trend, který si myslíš, že je dlouhodobě udržitelný? Může zlato růst pořád tím tempem, který vidíme v těch posledních letech? Je dobrý si uvědomit, že zlato nic nevytváří samo o sobě. Zlato je tažen nějakou poptávkou po něm a ta je hodně daná geopolitickou situací a to, že je dneska nakupovan hodně institucionálními investorama. Takže to je tažená poptávkou a jestli to je dlouhodobě udržitelné, já si myslím, že stačí relativně málo k tomu, aby došlo k jeho poklesu nebo útlumu. Stačí, když deeskaluje nějaká část té geopolitické nervozity a nebo už se nasytí ty institucionální investoři a přestanou to poptávat. Takže nemyslím si, že to je dlouhodobý, ale je to přirozen tomu té aktuální fázi vývoje ekonomiky.
No a když se podíváme na delší pohled, tak můžeme vidět, že právě akcie a zlato dosahují těch maxim. Tohle, kdyby člověk věděl, tak mohl samozřejmě v roce 2017 nakoupit jenom akcie a zlato, byl by dneska spokojený, ale je to teda skutečně vlastně jenom ten důkaz toho, že je v tom světě nervozita, to že ta cena zlata je takhle vysoká? Je to, protože velkým nákupčím zlata jsou centrální banky, který přesouvají část těch aktiv z amerických dluhopisů do zlata. Je to nějaký riziko, který by jsme se měli dívat třeba v souvislosti právě s dluhopisama? Je to nějaká ztráta pozice těch dluhopisů v portfoliích investorů? Já si to nemyslím. Já si naopak myslím, že dluhopisy budou mít a mají tu svoji roli dlouhodobě. Fundamentálně to zlato je určitým vyjednávacím prvkem. Jo? Může to být nějaký tlak na stranu těch ostatních zemí, na Ameriku, i vzhledem k nějaké celní politice a zase jsme u té geopolitiky, zase jsme u těch geopolitických rizik. A v momentě, kdy se najde nějaká cesta nějakého řešení, tak tady to může oslábnout. A naopak jsme v situaci, kdy úrokové sazby byly vysoko, vydávaly se státní kvalitní dluhopisy, takový ty, dá se říct, jako bezriziková úroková míra, tak s vyšším úrokem. To znamená, ty fondy, včetně investorů, měli možnost nakupovat a pořád mají nakupovat dluhopisy s poměrně slušným úrokem na úrovni třeba 4%, 4,5%. A to je něco, co v tom dalším horizontu, v následujících třeba nemůžeme koukat na měsíce, ale na nějaké roky dopředu, přinese určitý benefit toho, když je držím, tak mi zase jsou schopni podpořit v letech, kdy se nebude dařit akciím a zlatu, tak já držím třeba 10letý dluhopisy s pěkným kuponovým výnosem. No a Dané, když jsme teda už třeba i u té Ameriky a amerických dluhopisů, tak jsme zmínili, že Fed snížil úrokové sazby, bylo to po delší době, bylo to už, řekl bych, že to bylo dlouho očekáváno, tak jak v tuto chvíli zdůvodnili to snížení? Tak ten důvod, je dobrý říct, že to nebyla čistě holubičí rétorika. Sice došlo ke snížení, ale bylo tam poměrně jestřábí upozornění na to, snižujeme opatrně, je to spíš jako risk management, kdy vidíme, že inflace a jádrová inflace sice mírně rostla, ale zdá se nám stabilní a zároveň ale vidíme nervozitu na trhu práce, to znamená vytváření nových pracovních míst vytváří se mnohem méně nových pracovních míst, než když ta ekonomika jede naplno. A oni jsou nervózní. Oni chtějí snížit, aby podpořili ten trh práce, ale zároveň jsou opatrní vzhledem k potenciálnímu možnému nárůstu inflace. A tady to oni jasně v tom projevu, i Jerome Powell v tom svém projevu potvrdil. Říkal, budeme opatrní. Neznamená to pivot toho, že bychom odteď začali pravidelně na každém zasedání rychle snižovat sazby, protože si nemyslíme, že ještě nastala ta situace a jsme k tomu velmi opatrní. No a můžeme to zavřít teda tím pohledem na zlato a akcie. Můžeš teda okomentovat trošičku ještě víc tu současnou rally, který mezi zlatem a akciemi vidíme, trošku se předhání, chvíli je víc zlato, chvíli je víc akcie. Jak se na to mám dívat jako běžný investor a jak bych tohle měl nebo neměl případně reflektovat ve svém portfoliu? Je dobrý si uvědomit, proč to tak je. A jednu z těch věcí jsme říkali, je to růst ceny zlata je tažen geopolitikou a toho, že ho poptávají instituce. A růst akcí je tažený tím, že se začaly snižovat úrokové sazby. Je tam fundament amerických akcí v podobě toho, že výsledky jsou dobré, tržby jsou dobré, ziskovosti jsou dobré a už se to netýká ziskovosti jenom tý Magnificent Seven, jenom těch největších hráčů, ale i těch ostatních. Těch zbylých 493 společností, které také vykazují dobrý výsledky a i jejich valuace už narostla. A dalším takovým bodem, který si musím uvědomit, je slábnoucí dolar. Nám jako korunovým investorům dneska nabízí příležitost kupovat ty dolary levně, ale zároveň na těch aktuálně nakoupených pozicích díky němu můžeme vidět nějaký pokles. A zároveň ale ten slabý dolar dává dobrou predispozici americkým firmám nebo společnostem mezinárodním, který obchodují primárně v dolarech a vykazují třeba v dolarech, ale biznis dělají
v eurech, v japonských jenech a v dalších rozvinutých měnách, to znamená, já pokud realizuju tržbu 100 euro někde v Evropě, tak když přepočtu těch 100 euro, který posílilo to euro vůči dolarům, tak ta moje tržba je vlastně v dolarech větší. Takže už tohle mi navyšuje trošku jako to moje účetnictví a zlepšuje ty výsledky. Takže tady v tom firmám pomáhá slabý dolar a zlatu pomáhá zase v tom, že obecně zlato je obchodované ve světových trzích v dolaru. To znamená, já dneska vlastně za eura, za koruny jsem schopný si koupit v podstatě toho dolaru víc a tím pádem trochu víc toho zlata a to zase pomáhá poptávce po zlatu jako nějakým bezpečným přístavu. No a mám to nějak jako investor reflektovat do svým portfoliu? Já bych to reflektoval tím, že bych to vnímal přesně jako tu příležitost, jako to vnímají ty společnosti, že dolar je slabší, tak já ho můžu nakoupit víc a i to pro nás znamená tu realitu. To znamená, já bych se držel investiční strategii, kterou mám nastavenou. Určitě to pro mě neznamená, že bych začal převažovat zlato nebo akcie nebo dluhopisy. Držel bych se toho plánu, který mám nastavený a využíval ty situace toho, že za tu korunu si můžu nakoupit víc těch dolarů a tím pádem i víc těch pozic, který do toho portfolia nakupuju. A to si myslím, že je hezká poznámka na závěr. Uvědomit si, že i když se třeba od začátku roku na těch amerických pozicích dívám na pořád pravděpodobně spíš na mínus nebo na nějakou červenou nulu, protože prostě ten dolar skutečně kolem 15% ubral, tak zároveň nám to dodává příležitost pro nový vstup kapitálu, když jako investoři dokupujete, tak dokupujete za mnohem lepší cenu ten dolar. Takže zase oproti Američanům tady máme teď při tom nástupu do pozic nějakou aspoň malou výhodu. A to je z naší strany dneska všechno. Děkujeme za pozornost. Víc detailů a ještě další novinky rozebereme v investičních výhledech, takže můžete nalistovat v podcastu investiční výhledy a my se budeme těšit zase u dalších aktualit za měsíc. Na viděnou. Na viděnou.